Bloody Roar 2 je hra na PlayStation. Jsem zvědavý, jestli to bude bojovka nebo něco jiného. Zní to jako bojovka, ale nevím. Doufám, že mi bude fungovat ovladač. Zatím nic moc teda. Hudson Soft. Ten dělal na NES hodně her. Oh. Tak to vypadá jako bojovka. No jo. No tak tohle jako začátek vypadal hezky, ale teď už jsou to záběry ze hry, jenom ve videu. Škoda. Čekal nějaký pořádný intro. Ještě je to celý takový mnohem cukatější, než bude hra. Asi zatím posunu kameru trochu blíž. No, začátek videa a konec videa byly nejlepší. Jinak to odflákli teda. Arkáda, VS, to je pro dva, příběh. Přežití, sledování, nějaká specialita, skoro tady je voleb. Nějaké, co tady máme, ježiš, nastojení ovladače, to snad ani nechci vidět, protože to stejně nebudu vidět. P plus K, to je jako pěsťovka plus kop, jo. Chránit se nebo blokovat R1, R2 doprava. L2 doleva. PKB. L1. To je pěsťovka, kop a... No a hruď. Ne, ne, to není brez, to je beast. No tak to nevím teda. To teda ne. Ne, já to nechci měnit. Neměňte mi to. Chci zpátky. Exit je start. To je zajímavý. Obtížnost, no tak to samozřejmě na nula. Útočný level. To nevím co je. Časový limit. Match point. Máme si to na jedna, bude jednodušší. Výběr hráče normální, rychlej. Dáme normální, zobrazení normální, široký, normální. Normální dáme. Zvuky. Stereo. Muzika, konzolová nebo arkádová. Nevím. Hlasitost, muzika, hlasitost, nějaké přehrávání, co mě to zajímá. A filmy a obrázky, to mě zajímá. To je úvodní intro. Obrázky nula. Nějaký data, tady asi žádný nebudou, že jo? Vibrace, tak dobrý. Všechno vím. Arkádový, to bude těžký. Proti story, dáme si příběh. Aby mohly být nějaký videa, no, už je lepší. Vypadá to hodně japonsky. Co máte na tohleto? Nějaký nemocnice, ne? Bojovníci. Tak, co pak si tady vyberu? Aha. Skoro každý má nějakýho
bísta sebou, nějaký zvíře, ale tenhle druhý nemá, tenhle, jo, má něco. Není to na čas, určitě je, já si budu půl hodiny vybírat a pak mi to tam skočí něco, co jsem nechtěl, nějaký králík, ne, kočka. To nevím, ale vypadá to divně a ošklivě. Já chci nějaký lva, to bude určitě ten první, že jo. To je tohle. To nevypadá na lva, nějaký vlk. Tohle je to divný, to nějaká puma. Tohle nevím. Tady není lev, tak aspoň tygr. Ještě tady se podívám. Zkusíme tohle, no. Dlouhý příběh. To jako nahrává tam to? Ta ikonka, to znamená, že to nahrává, nebo že mám zmáčknout? Asi, že mám zmáčknout. Dlouhý příběh. Ještě delší, než to vypadalo. Takže kolečko je beast. Kolečkem vypustím tygra. Když bude nějaký RPGčko nakonec, ne? Takový příběhy, no tak příběhový mod, no. Tak se ukažte. Opatrně na mě, zatím to neumím. No, to vypadá mnohem líp než to video. Počkej, nech mě, sakra. Ježiš, on je to prokládaný obraz, to mám čárkovaný celý. Taky změním tygra. Na facku mu nohama. Tu jeho držku. Takhle je to vymalováno. A to jsem se moc nepředvedl, protože oni pak přijdou ty silnější, co už něco umějí, a já tady s tou taktikou pohořím. Dlouhý příběh, to bych se tady učet. To bude určitě krtek, ten nepřítel. Bude mít krtka, to je dobrý útočný beast. Jau. To nevypadá, nebo je to krtek. Ale on je to fakt krtek, ježišmarja. Já jsem tomu nechtěl věřit. Já facku ten frňák. Že on má ostrý hnáty, to neplatí. Hezky. No, ještě ho doráž. Toma, hezky, jsem ho poslal úplně mimo. To bylo dobrý. A ještě jsem nepoužil ani boční tlačítka na to. Na krytí a podobně. Takový věci vůbec já nepotřebuju. Kartek neměl šanci. Tak tohle nevím. To jsem nedekodoval, co budem za zvíře. Bude asi ta kočka, ne? Asi ne, to bych poznal. Počkej, takhle se můžu krejt. Au. Přestaň tady machrovat, když tady zkouším krytí. Člověk chce být hodnej. Ale to byl ten útok, kterým jsem vyrazil ten plot s tím posledním. No, tohle nebylo moc efektní, ale je vyřízená. Nejsem si nevšiml, co má za zvíře, jestli se přeměnila, asi ne. Ten lev bude asi na konci, jako hlavní boss. Jaj, co to je za mumie? Insekt, bude nějaký hmyz.
Vypadá hnusně, musím ho hned seřezat. Jsem úplně nechtěl se tady hned změnit. No, stojí zády a nejsem schopný ho trefit. Byl takový krásně bezbraný. Tenhle hnusná moucha, co to je? Ta lehká obtížnost je tady asi znát. Že mi to tak jde. No, tak tohle byl nejtrapnější úder, kterým jsem ho dodělal. Ani to nebylo vidět v tom záběru. Tak moucha je seřezaná. Nějaký šílený ten. To bude nějaký křeček, ne? Že má tamhle ruku v kleci. Tak to nevím. Busuzima. To je dobrý název. Busuzima. Co to má za prkná na noze? Au. To bolí těma prknama. Se kreju. Čau. Chante. A jednou umřu a je konec, to ne? Jsme zlej? Počkat, změním se. Heh, jsi nečekal, co? Prči, co jsem nečekal zase já? Jo, já jsem mrtvej skoro. Je zabíjený. Au. To bylo rychlý. A to je konec hry teda. Můžu jít znova. Nebo že se můžu se připojit, jasně. To bylo jenom tak, jsem uklous, jo, to se stane. Busuzima, myslím tě, tě vyřídím, že ani nebudeš vědět. Byl jenom trošku zaskočený, jo. No, vidíš, že mi to jde. Au, au. Ty parchante. No, mi sebral tygra. Mi se kreju. Zde si kreju, ono to vůbec nepomáhá ničemu. Mě poslal za plot. Co to je? To je nějaký ten? Jak se jmenuje s těma kroutícíma očima? Chameleon. Sice tak vůbec nevypadá, ale zmizel. No takže teď mi to, doteď mi to šlo úplně krásně a teď prostě už neporazím ani tady tu zimu. Co s ním? Se okamžitě přeměním a seřežu ho. Parchante, nebudeš si tady na mě dovolovat? Budeš. Tak, šmejde jeden. Cípni. Sakra, teď abych se bál. Dobrý. Dobrý, ještě jednou tohleto. A teď už ho doklepu, ne? Mě udělat něco jiného, nebo se mi to vymstí. Tak, vymalováno. Ani si skoro neškrt. Dá se mi jej postoj dokonce. Huba buba, jo, co to je? Když to je keců, ten bude asi zlej. To je to samý? Já proti já? Čau. Čau. Teď zase já, jo? Tak. Ukážu, jak se to má dělat správně. Tak.
Radši bych šel dál. A on už ztratil místa. Stávej, prosím tě, kdo na to má čekat, potřebuji tě být. Takhle, teď jsem ztratil sám sebe. Hezky, přes celou arénu jsem ho odeslal. A mě zkoušel použít mě, a stejně mu to nepomohlo. Můžeš utíct svojí minulosti, blablabla, nekecej a pojď zmasíruj držku a nemusíš tady plácat. Ajajaj, to je lev, ten co nešel vybrat. Držku velkej. Já to tak nemyslel. Stejně jsem mu dal první zásah, au. Hlavně se neměň, prosím tě, neměň se, jo, stačí takhle. Hezky, to jsem udělal pěkně, akorát, že úplně mimo. Nech toho. Čau. Zelený lév, jo. Au. A teď je normální. Předtím byl zelený. Tohle bude asi těžší trošku. Mě tam jednou praštil, sebral mi polovinu životnosti. To nebylo dobrý. A to by jo, final fight, no jo, když to říkám. To bude poslední. Mně to přišlo hned podezřelý, že by tam na výběr nebyl lev. Musím nějak takticky na něj. Jo, tohle bylo dost taktický, on si teď bude myslet, že jsem úplná nula. Víš, co děláš? Au. Já se chci přeměnit. To vybral. Ne, to vykraju. Hezky. Tak, musím trošku takticky. Au. Něco nabíjel, ale bylo mu to napad. Zkusím taktiku jednoho úderu. Už nemáš lovovat, co? Ne. Au, au, au. Au, já mám milimetr životnosti. Už ne. Jsem se chtěl rozeběhnout a natáhnout můj, jenže on se rozeběh taky a natáhl mi dřív. Ale sebral jsem mu bísta. Nová. Může tady na mě machro. Teda může, no. A já nevím, jestli už se mi to povede takhle, jak se mi to povedlo hezky teďka. Stačilo na něj šáhnout a bylo by. Sakra, sakra, sakra. Archanté jeden. Tak. Má půlku. Krejse. Hezky. To bylo zajímavý, zabilo to nás oba. Au. Hezkou piruetu jsem udělal. Vždyť se kreju. Já nemám tygra, sakra. Jsi měl holej zadek. Ale to půjde. Jestli se můžu ještě připojit, jo. Doufám, že nekonečně krát. Musím se okamžitě změnit v tygra, pak mu nařezat. Ideálně toho tygra nestratit. Jo, takže se mi povedlo. Au. Sakra, asi to je tak jednoduchý. Víš, já se tady měním. No. Umlaď ho pěstičkama. To nebude čekat určitě. Mě sejmul z toho, jak vstal. Když on mě může mlátit na zemi, já jeho ne. Nebo to neumí. Kde mi to čím dál hůř, sakra? To znám, tady to. Na poprvé vždycky nejlíp, skoro, nebo na podruhý a pak už jenom hůř, no. Takže nevím. Budeme machrovat. To jsem přesně nechtěl, aby mě chytil.
Au, zase ten jeho výskok. Sakra. Au. Co děláš, sakra? Jaký vozembouk tady na mě zkouší? Ne, zase zkouším něco já. Tak on vůbec nemlátí, když nemám toho tygra. Tam zkouší nějaký voloviny, místo aby mu nasekal. Tam na něj kouká, na mě. Co tam vyvádí? Pak mi plácne, no. Já neumím žádný nic neumím. Maximálně trošku se kreju. Pak jako nějaký chmat bych měl taky vyzkoušet. Já se to nestihnu ani naučit, já tak rychle umřu. Ne? Prčic. Nějak to, že von vždycky. Já jsem zkoušel doleva, doprava, jak tam psali. L1, on se tam snaží měnit v tygra. Nebudu zkoušet nic novýho. Po starou, když už měl čárku jednu, tak to udělat po starou úplně stejně. Dodělat ho a je vymalováno. A nejlepší bylo, když jsem na něj nějak skočil a udělal takový ohnivý útok, jenže tady nemůžu stihnout nic. Hlavně neopakovat věci. Tak. Proč jsem k němu zády? Paské. Bylo dobrý. Teď jsem skákal. No a teď už je po mně. No. Ale sice jsem se bránil, ale on se ani nestíhne bránit. No a rovnou umře. Kdyby tam strčil ty pazoury do cesty. Abych to ještě mohl přežít. Ani nevím, kolik měl, ale... Ještě dost. A nebo prostě nic nevymýšlet. A zkusit taktiku jednoho úderu. Ono to třeba vyjde časem. Zkusím to. Nějak lamácky. Teď se tě nebudu bát, tady se okamžitě změním. Tě se řeže. Co to neseřezalo? Dobře. Cípni, parchante jeden. Hezky, má milimetr. Tak co to zase se mnou dělá, proboha? Jednu mu plácní. Ne, ne, on mu jednu neplácne. No konečně. Se dokázal mu skřivit chlup. Uf, už jsem zase to viděl černě. Teď bude video. Ne, půlhodinový texty tady budou. A video chci. Já ho nedostanu. No je to video, no, ale zase ze hry. To nechci. Nechci speciální nějaký. Co to je za králíky? Co je nějaký bonusový postavit? No tak to tady asi moc těch videí a obrázků nevidělám v tom story módu. To budu muset dát něco jiného. Sakra. Takový speciální chmaty. Dobrý, jo. Jako pěkný, ale tohle to na to přijít, to nevím teda. Uá, masáž. No, titulky. Záběry speciálních komp. Nějaký úplně jiný postavy?
Mouchá tu znám. Tak závěrečný video nic moc teda. Spíš nic. Stejně jako to intro. Bloody Roar 2, the new breed. No, dobrý, ale teďka já tady mám odemčený, kde jsou ty videa tady. Akorát konec, že jo. Jeden obrázek. A tak ani ten konec není, tady jenom intro a jeden obrázek. Tohle jo, jsem vydělal. No počkej. 19 obrázků. Aha. Jo, takže to všechno, co jsem viděl, to se mi tady uložilo. No, tak já myslel, že dostanu něco úplně jako bonusového, co v té hře vůbec není normálně. A ne, že to, co se mi tam jednou objevilo, tak si tady můžu potom prohlídnout znova. Co je tohle? To vypadá jako ženská, ale vypadá to jako chlap. Pak nevím. Moucha. Texty. No tak ještě zkusím. Arkáda nebo přežití, to nevím. Zkusíme přežití, co to je. Tam asi budu hrát na jeden život a oni tam budou chodit další a další. Nebo si, koho si vemu. Tohle ten chlapoženská. Asi. Leopard. Si to vemu, uvidíme, co to bude. Sheena, to vypadá jako ženská. Já jdu proti sobě, pane bože. Skej. Ty bílej leopard. Jau. Mosky. Malý kombíčko, ani nevím jak. No, je to ženská, no. Ale je dost divná teda. Sheena, the leopard, Alice, the rabbit. No tak to bude asi úplně stejný jako story mode, akorát bez keců. Ne, to bude ta králice určitě. Au, co to dovoluje? No jo, je to králík. Pěkně. Tohle to je dobře udělaný, jak dostane takovou prdu, až mu odlítne. Ne, už je mrtvá. Ty jsi ještě pořádně ani nezačal. Nějaký obrázky chci, ale nebo videa. Kde se to dá vydělat? Chcete říct snad, že to musím dojet až na konec, a i ten survival to nedojedu. Přeměníme. Jo, teď začnu líst po čtyřech. Zabíjej, a on si tam leze a nezabíjí. Jsme taktiku Karel, jenom prostě mačka. No, zabralo to. Někdy je lepší nevymýšlet a prostě jenom mačka. Tady je třetí poražený protivník. A moucha. A ta byla taky v pohodě ještě. Až ten lizard takovej, ten hnusák zelený, ten mě dal. Když moucha mě asi taky zabila, už nevím. Jau. Nebudeš stávat a kopat mě do držky. Zkusíme taktiku jednoho tlačítka. To jsem viděl, že se natahuje, já jsem mu do toho vlez. Tak, a máš to. Moucha seřezaná, hotovo.
Šína. Buzina. Busuzina, tak tady končím. Zkusím stejnou taktiku. Aspoň jsem ubral první milimetr. Jau. Spad pěkně na držku. Dodělej ho. On je blbej. Dobrý. Bál jsem se ho, ale dodělal jsem. Moc se nepředvedl, naštěstí. Ty rybičky okolo, jsem nějakým akváriu nebo co? Já proti já. To bych snad mohl přežít. Zkusím stejnou taktiku. Dopředu přeměnit se, seřezat. Nejsou nějaký blbější než tam ty v tom story modu. Zda au. A teďka jsem udělal konečně nějaký rajs a pak. Podvěrák, jo, to byl pěkný. Pěkně. Takový wrestlingovský, až jsem rozbil akvárko. Tak tohle bylo dobrý. Ne, akvárko jsem nerozbil, jenom ty mříže. Ale to je furt mačkám to samý a ono to dělá furt něco jiného. Netopejr. To tu ještě neznám. Zajímavá muzika. Jo. Byl zase ten wrestling. Jo. Masáž držky. To bylo dobrý. No, předvedla teda na tohle, že má být netopír, jo. Čekal jsem něco lepšího. Au, au. Dobrý, už to stačí. Ježišmarja. Au. Dostal jsem něco lepšího, dobře. Netopířice mě sejmula, sakra. A teď se nemůžu připojit, že ne. No jo, já to věděl. Co? No ale poradil jsem jich 6, úplně trapně. Dobrý, no tak tady jsem nedostal žádnou odměnu, jo. Já se tam ještě teda podívám. Věřím tomu, že ne. Nic. Já chci videa. Ale když tam na začátku bylo dlouhý video, na konci dlouhý video. Jestli tam vůbec ještě nějaký je? Počkejte, já jsem ještě nestihl zmáčknout. Už na mě rychlý moc. Puste mě do toho menu, proboha. Ne. Musím počkat, až začne video a to odmáčknout. Takže story, survival, koukání. Zkusíme koukání. Co to budou bojovat od sami asi. Takže já vyberu... Jo, tuhle tu masařku. Takže mě zmasila. A... Tohle je krtek. Leopard. Moucha. Vlk. Králík. Polozvíře. Tohle. Ta muzna. No nechci, to je ošklivý. Máme vlka. A teďka oni se budou mlátit sami. Aspoň tady uvidím nějaký speciální chmap. Ale ona má jiný oblek. Nemá červený. No, přehazování, to by se mi taky hodilo vědět, jak se dělá. Docela účinná taktika. To bolelo. To se nemění vůbec. Měňte se. Chci vidět vlka. No, slouchaj. No je otočená od zády. To je nejhorší, když se stane. No. No, netrefila. To je osvědnilo. A mě trefila tímhle tím speciálním útokem a trvalo to půl hodiny, než skončila potom.
No, takže tohle známe. Co to tam bylo? Čtvereček. Moment, na to se musím podívat. Tady. Čtvereček. Jo, to je OK. Čtvereček, kříže, kolečko. Nic. Takže to bylo koukání, pak nějaký vlastní. Když si můžu něco vlastně navolit. Proti počítači, všichni jo. Máme všichni. Model. Model typ. Velká hlava, děti, velký ruce, normální. Velká hlava dáme. Zobrazení na zdi, cože? Nevím. Co je zase tohle? Nějaký mod? After image mod. Takový obrázek po boji. Nějaký úkroky, jo, nebo co? Necháme to takhle všechno. Exit mám dát. A nechci. Start. Tak exit, no. To jsem jako změnil teďka pro všechny hry, nebo co? Custom. Asi jo? Ne, teď jsem to potvrdil. Aha. Tak ta betice se mi líbí nejvíc. Betice, to jsem si bral já. Tak já mám betici. Vyrovej, jaký budu mít obleček, jestli černý nebo červený nebo jiný. Já bych řekl, že nevím. Červený bych řekl, když je tady červená. Ježíš, buzima. Velký hlavy, to je strašný. A není tam pozadí a ještě jsme rozmazaný. To jsou asi ty změny. Tak teď už nevidím vůbec nic teda. Masakr to. To je spíš jak nějaký efekt do muziky, než hra. On je žere nebo? Nebo já vůbec nevím, co se děje, jestli mi něco dělá. Cítně, ono mu dobývá životnost jednou plácní. Co tam dělá? Já nemám to místa. Ne, on se tady doléčí mezi tím. Nakopej mu tak. To je strašný efekt tohle. Custom mod. Doufám, že se dostanu teďka zpátky do toho menu. To nebudu se nějak vylejzat. Budu muset vylejzat. Já nechci pokračovat. A tady nedostávám ani zase ty obrázky žádný. Ještě by tam měly být. Jo, takhle. Počkej, já to kvítnu. Já možná ty obrázky dostanu tím, že budu bojovat s jinými. Ten story mod, ale s jinýma bojovníkama, tak tam budou jiný obrázky možná. Takže dáme custom, takže... Počkej, dáme si tady proti počítači. Trénování. Dáme si trénování. Velkou hlavu ne, dáme děti, když to bude hrozný. Tohle to nevím. Zobrazení na zdi. Tohle bude to rozmazání, podle mě, jak to vypnu. Uvidíme, co se stane. Já jsem dal zase X. Já jsem dal X. Game start, aha. To musím tady odmáčknout, já jsem to bral jako normální volbu. A když to odmáčknu tady Xem, tak se... To taky odstartuje. Ne, tak se nestane nic. Mně tady funguje jenom exit, anebo tady start. Betici chci. Kde? Tady není betice. Občení nebočka. Vlk, moucha, leopard, krtek, tygr, betice. No to vůbec nevypadá. A proti... Mouchu nechci. Toho vlka jsem to vůbec nic neviděl. Tak úplně to samý dám. Ale teď budeme zase děti, to bude asi úplně hrozný. Z toho zase nic neuvidím. Ale myslím si, že to nebude rozmazaný teďka. To rozmazaný. To jsme děti, jo. Akorát menší a máme velký hlavy furt. No, tady ten trénink. Stejně můžu zkoušet, co chci. To je hrozný. Tak dětský vzhled, ne? Můžu si to tady změnit. Jo, tady si můžu nastavit, co on má dělat. Co má blokovat.
po tom, co ho trefím. Bránit se, utíkat, defense wall. No, tak tohle je na zkoušku, tak to nic. Dobře, takže viděli jsme děti, samozřejmě nejhorší verze. Tak další je tam co? Velký ruce, a to je všechno. Hlava, děti, velký ruce, takže dáme velký ruce. Wall display. Vypnu. Uvidíme, jestli tohle poznám, to asi nepoznám, nic je něco jiného. Jsem mu tohle kartka proti třeba tomu. Jo, hele, chameleon to byl opravdu. Fakt, že jo. Králíkovi. Alenka z říší jde za bílým králíkem. Co to je? I boxerky. Ježíši Maria, takový pařáty. To je větší než já. No, to bychom měli. To je vlastně všechno. A pak tam ještě můžete ten arcade mode. Bloody Roar 2. Ještě bych mohl teda tady vypnout sidestep, což nevím co je, ale pochybuju, že poznám, ale tak ještě to zkusím a dám tam normální. Něco vyberu. Kuchu. Jo, teď. A možná je to, že tady nejsou teďka kolem dokola. Ten plot je tam nemá. Jediný, co mě napadá asi. Sice se tam stejně nedá projít. Nebo ho tam schodit. Když ještě žije. Ale že to tam asi nepřekáže. Tak to by bylo tohle. A teďka ještě už je tam jenom ten arcade mod, myslím. Arkáda, Vlso, to mě nezajímá, to je pro dva, story, survival, jasný, takže arkáda. Co to bude zač? Tak tady už si vybírám na čas, svou mojí oblíbenou betici. Já doufám. Já nejsem červený. Taktika jednoho úderu. Je to nějaký překvapený. Hezky jsem ho dodělal. Do palice pěkně, pod patkem. No, pod pařátem spíš. Králík proti netopejrovi. Nemá šanci. Já zkusím králíkačku seřezat bez toho, abych se proměnil. Stejně jdu jak nějaký molu. Au. Co bych jí sfackoval? No, už jde na králíka. Au. Čit, otočený na špatnou stranu jsem toho mohl využít. Tak. Pěkný podběrák nohou. No ale tady z toho taky nic nemám. A podle mě, když umřu, tak zase konec. Tak opravdu v tom story modu jenom můžu sbírat ty... No videa tam taky neseberu. Že by tam opravdu bylo
Je jenom to jedno video, co je na začátku, co si můžu pustit znova, který jede i samo. Ježíš, buzna je tady, sakra. Melon. Už má polovinu. Tam něco zkouší. Perfekt, on si ani neškrt. Já hraju teda na nejlehčí obtížnost, takže je to jasný. No jasný, to úplně není. Leopard. Leopard. No. Kdyby uměli normálně vyslovovat, jo, leopard, tak tomu každý rozumí. A když tam řekne leopard, tak co já mám vědět? Au. Na mě použil moji taktiku. Au. Sakra. Změnit. Přeřezat. Se nechce nechat úplně. No jo, už neví. Neví, co se děje. No, už tomu nerozumí. Se trošku probudil. Au. No, už je po něm, už má šanci. Pěkně se mu seřezal. Závěrečná kopačka, ještě dostal druhou od země. Nevím teda, proč minule měla červený obleček. A tady má taky červený, já mám v černý teďka celou dobu. Ježíši Maria, tohle nemám rád. Takový vošklivej mumiák. Moucha v jedno. Au. To mi tentokrát nevyšlo. Asi mi to nevíde vůbec, jak tak na to koukám teďka. Celkově mi to nevíde. Ježíš, tak... Co to? Trošku vysato. Taky efektní... Ne, efektní závěr nebyl. Takový řev. Zatím mi to jde, ale za chvíli mě někdo sejme. A to bude game over. A tady by na konci nemohlo být video. Tam nebude už jiný video. Hezky. Takový profesionální útok, sakra. To byl profesionální útok do zdi. Dobývá ta životnost na tu čárkovanou životnost, co to má ubranou. Nechci, aby se dělo. Sakra, jsem mi přel do rány přímo. Au, začíná to být nebezpečný. No, já jsem se naštval, jsem se rozjel. Myslela, že na mě bude mít. Ajajaj, tak tohle nedopadne dobře. Alespoň uvidím červený oblek určitě. No jo. Asi kvít. Teď už ne, teď už má navrch. Kam kope? Ona kope úplně jinám. To všechno vykryla zase. Teď asi s touhle taktikou nevyhraju. Přímo prohraju. Au. A už jsem úplně mrtvý. Se ani nezvednu. No, tak uvidíme, co teď. Jestli si můžu připojit nebo ne. Můžu. No ale tady je to asi... Jo, asi můžu vybrat někoho jiného ještě. Co je tohle to? Jo, že on to má vybraný, aha. Koho bych si sakra vzal. S tímhle hnusákem jsem ještě nehrál. Chameleon. Zase, kdyby řekli chameleon, oni neumějí ch, že jo. Mám okoukala moji taktiku okamžitě se změnit.
na začátku. Tak. A jsem ji proměnil na člověka zase. Ona mě asi taky brzo promění. Já mám energii. Beastovskou. Hezky. Hezky jsem to tam s ní vymet. To jsem ani nečekal tohle. Konečný souboj, sakra. A on se kdykoliv ke mně může připojit nějaký druhý hráč a zkazit mi celou tuhle tu hru. A tam může zmáčknout start a hra prdla. Vždyť se kryju. No a teď jsem se zrovna přestal krejt a dostal jsem do držky. No tak to už mě zabije rovnou, už nemá cenu tady něco dělat. Mě poslechlo. Ať si musím vzít někoho dobrýho. Koho? Že bych si vzal tu pětici zase, s tou mi to jde nejmí. Zkusím to, vidíme, jestli to bude mít nějaký vliv. Starou taktiku. Milimetr mu to ubralo, zatím to. Ještě ten parchant. Nějak krém, to ani nevím, jak to dělám. Seřezej ho pořádně dozad, hezky, tak pěkně. Jo, to teď jsem s ním vytřel podlahu úplně totálně i s tím zábradlím. Oni to pořádně ani neukázali. To bylo tak dobrý, že... A? Gratulace. Beast Drive. Doleva, doprava, dolů a B. Takže to musím dohrát, abych dostal návod, jak se dělá nějaký chmat. A teď zase tohle to úplně to samý. To odmáčku. Ale to byl obrázek, který mi zůstane z těch obrázcích. Zaručeně, jo. Takže já si to budu moc potom uložit a pak se tady podívat na ty chmaty a tím se je naučit. Tady to bude. A ono to tady není. Čekal, že tady to bude. Ono to tady není. Ní, tak to je blbý. Já myslel, že se tímhle způsobem můžu naučit tu hru. A já se ji musím učit vzít. Nebo ty chmaty. Musím naučit z manuálu asi. Ale zase, kdyby to bylo v manuálu, proč by se to ukazovalo tady ve hře? No tak to nevím teda, co to mělo znamenat. Jsem si měl jako vyfotit, nebo zapamatovat. Točný level 8. Bloody Roar 2. No to je asi všechno, takže... To jsem nesmysl. Story bych musel dát. To by se musel objevit někdo, s kým jsem neboval, ale že bych tam byl tolik... By to ukazovalo nějakých 20... Obrázku nebo 20 snímků. A kde jsou ty tajný postavy? Žádnou mi to ještě nedal. Hele, počkej. Si můžu vybrat tohle. To si ho vemu. Jo, tohle budou asi ty obrázky, co tam chybějí teďka. Tady ty příběhy, protože každý bude mít... Tohle už je čtvrtý. 4 obrázky u každé postavy je příběh. A tohle taky. Betice. Moje taktika změnit. A má půlku pryč. To je masér, tohleto teda. Tak to bylo rychlý. A ještě perfekt ke všemu. Teda jako čekal jsem, že bude silnější, ale tohle teda...
To jsem nečekal. Tak to zkusím ještě jednoho. Tiger, to je ten, co jsem si vzal na začátku. Tak to je rychle. No to s ním asi dohraju ještě, jestli to takhle půjde dál. Oni si ani neškrtnou. Jeden útok a mají polovinu, druhý útok a jsou mrtví. A králice. No jo, ale abych měl právě všechny ty obrázky, tak bych musel to dohrát se všema postavama, podle mě. Už má polovinu. Jau, králík na mě šáhnul. Si dovolil moc teda. Nemám perfekt. To je rychlovka. Nevím, co je. Je to s těma dlouhýma rukávama. Jo, ten, to bude ta kočka. Ten poloviční beast. Se řežu, než se stíhne změnit. Stačilo dělat jednu věc dokola, je to. Taková rozcvička pro toho lva. Ne? Jo, Half Beast, to bude asi ta kočka. Tak nevím, proč tam nedají cat. Tahle ta zaslouží smrt. Tenhle ten babuchla. Už jinou taktiku. Ta se nevyplácí. Jak ne? To jsou údery jako blázen. Ten kop po palici je smrtelný. Dostane do hlavy a pak ještě vozem. Tohle bude asi vlk, že jo, když je to tam ten měsíc. Tam vě. Ne, to bude krtek. Tak nevím, co má krtek společného s měsícem. Společného s hrobem, protože ho pohrdím pod zem. Jo, už mu chrvá. Jsem ho přeměnil zpátky. On mi sebral polovinu. To vystřelil se ven. Skrz plot. No ale kdo tady bude jako šéf? To budu bojovat proti dalšímu lvovi. Asi jo. Ne, počkej, to je tenhle. To už je final. Tak to by mělo být jednodušší. Už jsem se začínal bát, že budu bojovat sám proti sobě. Když tady to je normální, že se bojuje proti stejné postavě. Ukáž. No, tak vybrý hnedka trvě tu, hej. Jo, podvěrák mě. To si dovolil moc. On si dovoluje víc? Ještě. No. Už jsem se skoro bál.
nich. Tam je spousta příběhů, každá postava má jiný. Jinak to dopadne. No, tohle už zase taky můžu odmáčknout, ale ono to nejde. Takže to je všechno. No, mně to připadá jako dobrá bojovka. A dobře jsou tam udělané ty silné kopy. Že když opravdu dá bombu, tak to je cejtit. Že to je opravdu silný úder, že to s tou postavou praští. Ať už vozem, anebo to prorazí ten plot. To je sakra. Nějaký jiný video, ne? Snad. Jsem neviděl. No to je rozhodně jiný video. Tam jsou hodně speciální útoky teda. Chtějí umět, no. No a hrál jsem to na nejlehčí, takže... Kdyby to šlo, kdyby to hrál normálně, tak bych se nedostal nikam. No ale jako dobrá bojovka, docela mi to přijde. Škoda, že tam nejsou nějak popsaný ty údery, že jenom když jsem dohrál tu arkádovou verzi, tak tam se ukázal jeden speciální úder. A pak už není nikde vidět. To je teda škoda. Že to není mezi těma obrázkama. Je dobrý, že každá ta postava má jiný příběh, takže kdyby to někdo čet, tak si to může užít o to víc. A má aspoň důvod to dohrávat za ty různé postavy. Protože když je to normální bojovka, tak prostě tam si vemu jednu, která se mi líbí a už nemám potřebu to dohrávat za všechny. Ale tady jo, takže to je taky dobrý. A nejvíce mi tam líbí ty silný údery, to je opravdu super. No, takže videí tam bude tolik, kolik je tam postav na konci. Ale škoda, že ty videa jsou jenom tak, že to tady ukazuje nějaký komba ze hry. Proč to není nějaký renderovaný video? Přesně s tou postavou, se kterou jsem hrál něco pěknýho. To bylo mnohem lepší. Se ještě podívám na ty obrázky. Bloody Roar 2, the new breed. No, je tady 28, celkem 29%. No, on se to míchá mezi ně, jo. Teďka nenajdu, no tohle třeba. Který byly nový. No. A ty další videa se tady neukazují. Nepočkat. Jo, já to s tím můžu listovat. Takže úvodní video. Příběh. Konec jedna, konec dva, no a tady budou všechny ty videa, jasný, no. No, tak aspoň tak. No tak to by bylo všechno. Docela fajn bojovka. Pro ty, co mají rádi bojovky, to bude určitě super. A já to ukončuju. A můžu jít losovat hru na příště, což máme tady. Tady moc, jak to odstraním. Odečtu posílení platform. Vylosuju platformu, což bude určitě NES. Typuju NES, ten je tam asi nejvíckrát. Skoro. Mega Drive. Takže něco z Mega Drive. Což znamená, že to bude mít trošku lepší grafiku, no o dost bych řekl, než na tom NESu. Tak, a co to bude z Mega Drive? Ideálně něco, co neznám třeba vůbec, ani podle názvu. Wings of War. Já znám asi Wings. Nějaký Wingy znám. A to byl simulátor snad na Amize? Ne, to byl Red Baron zase. Tak nevím. Ale něco mi to říká. Ale spíš Wings of War tam mělo být. Tohle nevím teda. Křídla na voru to asi nebudou. Bude něco s letadlama. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou můžete posílit a ta se bude častěji losovat díky tomu, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na Mega Drive Wings of War. Divný název, War.
Myslím, by to mělo být war a číst se to jako war. A ono je to war, tak se to má číst jak potom. To teda už nevím. Asi bych řekl, že to bude nějaký jako, něco jako simulátor letadla. Že to nebude plošinovka taková, nebo letadlovka, ale spíš jako z vlastních očí. Ale nevím teda, jestli na Mega Drive by to vůbec něco takového stíhalo. Nebo v nějakým takovým módu asi jo, speciálním. A spíš bych řekl, že to bude něco jako z druhý světový nebo něco takového starého, než něco modernějšího. Ale kdyby to byla letadlovka, tak by to bylo úplně nejlepší, to bych byl nejradši. Tak uvidíme.